Dobrý den, já bych mezi náma rád přivítal Julii Gáju Poupětovou. Jsem rád, že se mi podařilo jí sem dostat. Já jsem teda očekával, že to bude spíš k večeru, že to bude jako předvečerní sex. No ano, to nebude moc sex dneska. Pak jsem to říkal, že to vlastně možná nebude moc sex, že jsou takové ty krizové situace, vlastně to téma, který jsme postavili. Tak, že tam taky někdy moc času není, tak jsou to někdy takové jako rychlovky, ale hodina a půl je dobrý prostor, jako o tom vlastně nějak to dát, to jako bude i silná předehra, před obědem teda. Já jsem rád, že tady Gája je, protože v naší psychologické obci vzbuzuješ, a ty to víš, že jsem ti to už několikrát říkal, zajímavý odezvy od těch, kde lidi se cítí podle mě ohrožení, až po ty, co vlastně to strašně hluboce zajímá, co děláš, až po ty, který to musí zdevaluovat, aby vůbec se k tomu mohli vyjádřit. Já se s Gájou potkávám jako na různých akcích a mně osobně vždycky to přijde jako zajímavý a zajímavý přesledovat naše reakce jako odborní na to. Já se vrátím teda k tomu původnímu tématu. Téma bylo, jak čelit blokům v erotické komunikaci během těhotenství, to, co jsem psala do té anotace, které dovednosti pomůžou partnerům nejlépe porozumět vzájemným potřebám, jak pomoci sexuálním znovu přijetí ženy po porodu. To je docela důležitý téma, protože tam se děje spousta věcí, hlavně v té funkční anatomii. Jak se co nejlépe připravit na vetřelce v ložnici? Protože na to asi nepřipravíte nikdy. Ten tam prostě je. A to jsou situace, ke kterým bych se pak ráda dostala, až si vysvětlíme tu schéma, jak to funguje. A vůbec jako intimita horizontální mezi partnery, ale potom i ta vertikální, mezi rodičem a dítětem, protože tam taky dochází k řadě intimních situací, které zase zpracováváme v tom online kurzu pro rodiče. A když jsem o tom tak jako přemýšlela, jak jsem si říkala, dobře, tak proč je jako důležitý nevzdávat intimitu v těhotenství a po porodu a asi fajn, jaký lidi můžou mít důvody, jak to vysvětlit. Začnete u těch jednoduchých, že je to pro dlouhodobou udržitelnost vztahu rozhodně podstatný, že když se ty lidi separujou, tak tam už vlastně v té separaci třeba během těhotenství a potom po porodu nastávají situace, od kterých potom lidé začínají jako počítat to, kdy jsme se vzdálili, kdy jsme začali být jako oddělení, kdy vlastně jsme přestali komunikovat. A pak je tam ta obrovská změna ženské anatomie. Potom je tam samozřejmě třeba přidávat nějaký nový techniky, protože ty starý už nefungujou, že jo? Ne vždy všechno funguje, zejména u ženy, tak jak to fungovalo před porodem. Navíc i u muže se ty věmy můžou... Se na mě vždycky tak hezky usmíváte. Dobrá tečka tady. Ty věmy se můžou opravdu posunout i u muže, protože jak se změní ženská fyziologie a třeba ty podněty, které muž přijímá od ženy, jsou nějakým způsobem intenzivní, tak pak třeba nemusí být tak intenzivní. No a potom mluvíme o té složitější komunikaci, kdy o spoustě věcí je pro lidi obtížný mluvit. No a když jsem o tom pak přemýšlela, jak se říká, to jsou takový jako jasně důvody, které si vymyslí každý z nás. Asi se s tím potkáváte i v běžné praxi. Ale protože si budeme dneska povídat hodně o motivaci, tak jsem přemýšlela, jakou vlastně má člověk skutečnou motivaci k tomu, aby nevzdával intimitu v těchto obtížných obdobích. Jak vlastně ty lidi motivovat? Protože když jim řeknete, jo, je to zdravý, je to důležitý, je to potřebný, tak to jsou furt nějaký takový, jako kdyby věci, které nejdou k jádru, jo. Máte nějaký jako způsob, jak třeba ty lidi motivovat, aby skutečně tu intimitu nevzdávali? Kolem porodu, kolem těhotenství, kolem období 6 nedělí a dalšího půl roku. Vrátit se k tomu uvědomění, že je to obrovský zdroj velký uspokojení, jaký jako zdroj je jako samotné. Apelovat na jejich zdroj. Uspokojení, děkuju. Něco, co já můžu spojovat. Něco, co je může spojovat určitě. Co dál? Nějaký jako velký motivační faktor. Soutěžnost, protože je to prostě
Byť jako partnerství nebo jako jedno, že tam ta rodina, tak... Jo. Že, tak když to nebudete dělat, tak prostě ta blízkost nevydrží, jo, takhle natvrdo. Jasně, takže ta motivace je, může ti zdrhnout. My se to snažíme furt nějak jako popisovat, opisovat, jo, hezky do knížek, do těch časopisů, aby to nebylo moc hr. Tak já jsem, když jsem o tom přemýšlela, jak jsem si říkala, že je tady jedna vysoká negativní motivace, už to nikdy nebude jako předtím. Jo? Může to být lepší, anebo to může být horší. Ale ta změna, která přichází v podstatě, způsobí, že už to nikdy nebude jako předtím. To je jedna z důležitých motivací. Takový ten bububu systém, jo? Je to negativní motivace v podstatě. Já neříkám, že nejsou výjimky, ale většinou to funguje takhle. Jo? Něco se výrazným způsobem změní minimálně u ženy. Obrovskou měrou prostě se mění i směr pozornosti, zaměření, vnímání. Druhá věc, a ta, to je ta, o který bych chtěla mluvit co nejvíc, je, že v podstatě sex není put. Já jako teďka nějakým způsobem zavádím do praxe systém, kde učím lidi, že sex je v podstatě motivační systém, který nás buď to od něčeho odpuzuje, anebo nás k něčemu povzbuzuje. Čili jak to s tou motivací je, si řekneme za chvíli, ale já chci říct, že když ta motivace jakoby pravidelně nepřichází a neobnovujeme ji, ten zdroj té motivace, nejenom uspokojení, ale i zdroj motivace, tak žádný sex největší pravděpodobností mít nebudem. Čili jako motivaci to potřebujeme dělat. Jo, to je další důležitý důvod, který jde do hloubky. A to souvisí s tím, jestli uteče nebo ne. Jo, jestli bude něco nebo nebude. Jestli si zachováme intimitu nebo ne. No a třetí věc, která je hodně zajímavá, která na mě vyskočila při vytváření toho kurzu o miminkách, o sexualitě miminek. Zní to dost děsivě pro spoustu lidí, jo? Takže jestli vás to děsí, tak nejste první ani poslední. Tak je taková jako zajímavá věc, my máme řadu skriptů v hlavě. Já nevím teďka, jestli tušíte někdo, co... Používáte to slovo v nějakém kontextu? Skript, co je skript pro vás, psychologi? Jako schéma, nějaký scénář, jasně. Předsudek, OK, super. Jako přesvědčení, ale trochu hlubší. Tak já to používám v tom smyslu, že když říkám skript, tak já konkrétně mám na mysli to, že mentálně si už tomu třeba nevěřím, jo, úplně jako, že nemyslím si, že jediný druh sexu je pohlavní styk, jo, nejsem hloupá, ale v posteli se podle toho chovám. Že je to tak jako hluboce napsaný skript, jo, že vlastně něco, podle čeho jedu, ty scénáře, jak jste říkali, ale jako vlastně v běžné komunikaci se k tomu třeba úplně jako nepřiznávám nebo nehlásím, nebo si to neuvědomuji. No a tyhle skripty v období těhotenství nějak jako zajímavě výjíždějí, a v období teda toho mateřství, výjíždějí na povrch. A my jsme s nima často konfrontovaní v různých situacích právě v souvislosti s tím miminkem. Takže je to jedna z mála situací nebo období v životě, kdy my můžeme za prvý ty naše skripty vidět, uvědomit si je a začít je přepisovat. Nejenom kvůli sobě a kvůli svýmu vztahu, ale i kvůli tomu, co vkládáme do toho dítěte. Protože prvních, nevím, kdo jste tady vývojový psycholog, třeba studovaný, ale prvních 18 měsíců života hluboce nadefinuje, jaký vztahy budete mít v budoucnosti, jak spokojený sexuální život budete mít a spoustu dalších věcí. Jo, spoustu právě těch skriptů a vzorečků. Takže proto je možná důležitý lidi motivovat k tomu, aby udělali nějakou změnu právě v tomhle období, aby se sexualitou začali zabývat. Cože? Co vám běží hlavou? Není, ale... Já moc dobře vím.
Ale je dobrý, jako když s tím přijdete do styku, tak je dobrý to těm lidem říct. Já vám pošlu tadyhle k tomu takový schémata.